Tak co, jak to jde? Já už nemůžu, vole. Kolik už tam máš, tebe? Půl kilometru už nemůže, ty vole, běží do kopce půl kiláku je v piči. To je sprinter. Makej, budeš slavnej, vole, budeš na YouTube. No. Jak se cítíš? Ty jsi jak Fred Flintstone, vole, když jede někam nakoupit.